období letních prázdnin se v dílnách Městského muzea a galerie ve Svitavách pravidelně konají dny otevřených ateliérů. V těchto dnech je možné zdarma navštívit workshopy věnované po každé jiným materiálům a výtvarným technikám. Pro letošní rok jsou připraveny 4 takové dny. První dva se odehrají již zanedlouho, konkrétně ve středu 13. a ve čtvrtek 14. července. Na středu se chystá workshop věnovaný dřevu a textilu. V nabídce bude dřevořezba, soustružené výrobky, pletení z pedigu a papíru, textilní tvoření, paličkování a plstění. Čtvrtek se bude točit okolo fotografie a grafiky. Lákadlem se stane focení vlastního zátiší, váš portrét či postavu vyfotí na přání profesionální fotograf, vstoupíte do černé komory a zjistíte, co je kamera obskura nebo fotogram. Horkou novinkou bude grafický koutek nebo vázání vlastní knihy. Otevřené ateliéry a odborní lektoři na vás budou čekat od 14 do 18 hodin, vstup je zdarma.